Kamera Contour Plus je ve svém nitru vybavena čipem Bluetooth a to by nám dle výrobce mělo pomoci při kontrole finálního nastavení kamery těsně předtím, než se vrhnete ze svahu dolů, neboť si můžete skrze Bluetooth spárovat mobilní telefon a podívat se přímo na to, co vidí kamera. Pojďme se ale podívat, jak tato funkce funguje v reálném světě. Nejprve je zapotřebí zapnout kameru, to se provádí pomocí tohoto tlačítka uprostřed. A poté zmáčkneme tlačítko se symbolem Bluetooth zhruba tak na 5 vteřin a tím kameru převedeme do módu, ve kterém bude párovat s ostatními zařízeními. Tak, zde se rozblikala modrá dioda, která právě určuje tento režim párování. A nyní vezmeme do ruky jakýkoliv chytrý telefon s Androidem. Zapneme Bluetooth. A vyhledáme dostupná zařízení. Tak, máme spárováno, můžeme vypnout nabídku, zapnout aplikace a z Androidu a z Android Marketu už mám stažený Contour Connect. Ten spustíme a jak si můžete všimnout, tak nyní už vidím ty kýžené předměty před sebou a můžu si na ně takto cílit kamerou. Nicméně, jak vidíte, tak ten obraz je velmi zpomalený, takže je to opravdu jenom pro nějakou tu rychlou kontrolu, ale rozhodně se to nedá použít jako stream. V rámci programu je také možno nastavovat některé parametry. Pro pozici C1 nastavit si mód, kvalitu, případně ještě také interní mikrofon. To stejné i pro ty ostatní další režimy a také zkontrolovat, zda máme poslední firmware.